Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu bude ze hry Shakes and Fidget. Kdo ji nezná, tak je to taková hra prostě, nevím, jak bych to popsal, taková prostě různá hra, kde tam může dělat hodně věcí a určitě ji doporučuji, je úplně skvělá, já ji vážně hraju často, protože mě hodně baví a jdeme na to. Takže já vám to tady nějak otočím, abyste to dobře viděli. Takže tak. A je prostě úplně skvělá. Jdeme si teda rovnou na to. Takže dáme tady přímo, to je hospoda. Tady se vám vlastně odpočítají ty sekundy, prostě tady máte hospoda, arena, hlídka, zbrojírna, čaroobchod, stáje, mozíci, doro a bavovu, kopičky, postava, pošta, cech, smyslávy, podzemí, pevnost. Takové to podzemí, vlastně tady máte podstavu, takhle vypadá. A to je vlastně taková hra, že prostě máte tady hospodu a za tu hospodu dostáváte zkušenosti, takže vlastně za to dostáváte větší úrovně, oni se vás vlastně zvětšují. Arena, takže můžete bojovat proti někomu prostě, proti jiným, ale teďka jsem na cestách, protože mi zbývá ještě tady jeden, aby jsem už mohl to dělat. Houbičky, to si můžete ho koupit prostě. Podzemí, tady prostě zdoláváte různý ty zámky a takhle. Jakože tady třeba doláte tady to podzemí nebo tohle a prostě se vám to taky zvětšují ty úrovně. A dneska vám je to jedno ukážu, takže z toho budou další díly. Cech, to je vlastně náš cech, který jsme si vytvořili, vlastně ho vytvořil můj brácha, takže dobrý. A tady je prostě hodně lidí, třeba nějaký Martia, z toho jsme sem pozvali a takhle prostě. Takže je to fakt dobrá hra, mám tady ještě jiný účty. Dva ukážu. Koníka tady mám, to jsem si vytvořil nějakou holku takovou. Jsem neměl furt jenom kluky. Koník, ceny Rosividos, Králík 100 a Dejvák, to je vlastně můj hlavní účet. Tady ten Dejvák. A takhle prostě. Takže určitě z toho budou nějaký videa. A takhle to mám teda 89 úroveň. A prostě určitě si ji zahrajte, budete ji mít dole v popisku. Vám jí dám odkaz. A to by bylo pro dnešní video asi všechno. Budu určitě dávat nějaký díly, omlouvám se, že to video bylo takový krátký, ale tak to snad nevadí. A uvidíme se teda u dalšího videa, mějte se krásně a čau.